Srdce váží 400 liber. Ne celé zvíře. Jen srdce. Má velikost malého auta a komory dostatečně velké, aby se jimi člověk mohl proplazit. Když tluče, protlačí 60 galonů krve tepnami tak širokými, že byste těmi největšími mohli proplavat. Samotný tep je tak silný a pomalý, že ho senzory zachytí na kilometry daleko. 2 tepy za minutu, když se zvíře potápí. Rytmus tak protáhlý, že každá kontrakce trvá déle než celý srdeční cyklus většiny zvířat. Toto je kardiovaskulární systém modré velryby. Největšího zvířete, které kdy žilo. Většího než jakýkoliv dinosaurus. Většího než jakýkoliv tvor, který kdy na Zemi existoval za více než 500 milionů let složitého života. Dospělý exemplář modré velryby může dosáhnout délky 30 metrů a vážit přes 90 tun. To je 180 000 kilogramů. Jen jazyk váží stejně jako slon. Lebka je tak masivní, že dospělý člověk stojící uvnitř tlamy by sotva dosáhl až po strop. Jediný obratel z páteře váží více než celé vaše tělo. Tato čísla se zdají nemožná. Vypadají jako přehnaná čísla, jako takové míry, které se časem nafukují, až se ztratí podobnost s realitou. Ale nejsou. Jsou zdokumentovaná. Změřená. Ověřená vědci, kteří zkoumali modré velryby, vážili jejich orgány, analyzovali jejich biologii. A nejpozoruhodnější na tom není, že modré velryby existují. Jde o to, že vůbec existují. Protože v tomto měřítku biologie přestává fungovat tak, jak funguje u normálních zvířat. Fyzika vytváří problémy, které by neměly mít řešení. A přesto modrá velryba všechny vyřešila pomocí adaptací tak extrémních, že přepisují pravidla toho, co živé organismy dokážou. Jak se tedy největší zvíře v historii mohlo takhle zvětšit? Jaké biologické inovace umožňují fungování něčeho o hmotnosti 200 tun, když se podle fyziky mělo zhroutit pod vlastní vahou? A proč nic? Ani největší dinosauři, ani žádný tvor v historii Země nikdy nepřekročil velikost modré velryby. Protože když pochopíte odpovědi, když přesně uvidíte, co musela modrá velryba překonat a jak to dokázala, uvědomíte si, že toto zvíře představuje absolutní horní hranici toho, čeho je biologie schopna dosáhnout. Modrá velryba není jen velká. Je tak velká, jak jen cokoliv může být. Modrá velryba se krmí u pobřeží Kalifornie. Otevírá tlamu a celá přední část těla se proměňuje. Hrdlo, normálně elegantní a aerodynamické, se rozšiřuje směrem ven jako nafukující se balón. Drážky, které probíhají podél spodní strany velryby, zvané ventrální záhyby, se rozkládají a natahují, což umožňuje hrdlu zvětšit se mnohonásobně oproti své normální velikosti. Voda se dovnitř hrne. Není to málo vody. Ne pár galonů. Velryba na jediný doušek napije až 10 000 galonů. To je dost vody na naplnění malého bazénu. Hmotnost této vody je přes 40 tun, což je téměř dvojnásobek hmotnosti velrybí hlavy. Pak se ústa zavřejí, ale voda tam jen tak nezůstane. Jazyk velryby, ten obrovský orgán velikosti slona, se tlačí nahoru a dopředu a vytlačuje vodu ven skrz kostice, které lemují horní čelist. Tyto destičky jsou vyrobeny z keratinu, stejného materiálu jako vaše nehty, ale uspořádané do stovek tenkých pružných plátků, které visí dolů jako opona, každý z nich lemovaný vlákny podobnými vlasům. Voda těmito třásněmi protéká, ale kryl ne. Tisíce drobných tvorů podobných krevetám, každý asi 5 cm dlouhý, se při odtoku vody zachytí o kostici. Když je veškerá voda vytlačena, velryba jazykem seškrábne kryl z kostice a spolkne je najednou. Jeden lok. Zkonzumuje tisíce kryl. A velryba to dělá desítkykrát během krmení, někdy i stovkykrát za den. Takhle přežívá největší zvíře, jaké kdy bylo. Ne lovem velké kořisti jako každý jiný obří predátor v historii. Ne jedením ryb, tuleňů nebo čehokoliv podstatného. Filtrováním drobných korýšů z mořské vody a jejich konzumací v tak obrovském množství, že to denně představuje až 4 tuny potravy. Zamyslete se nad tím,
Co to znamená z inženýrského hlediska? Velryba musí otevřít tlamu dostatečně doširoka, aby pohltila 10 000 galonů vody. Musí mít hrdlo, které se dokáže roztáhnout a pojmout tento objem, aniž by se natrhlo. Musí tuto vodu protlačit zpět filtračním systémem dostatečně účinným na to, aby chytila kořist, která je sotva větší než váš palec. A to musí dělat při plavání, udržovat si pohyb vpřed a nepotápět se pod obrovskou tíhou vody, kterou právě spolkla. Každá část tohoto procesu vyžaduje biologické inovace, které u jiných zvířat neexistují. A jejich pochopení odhaluje, jak přesně modrá velryba prolomila velikostní bariéry, které omezovaly všechny ostatní tvory v historii Země. Začněte s tlamou. Když modrá velryba otevírá čelisti, není to jako když se lev doširoka otevírá, aby se kousl. Spodní čelist velryby se jen tak neohýbá dolů. Ve skutečnosti se rozkládá a otáčí se směrem ven pod úhlem, který by vykloubil čelist jakéhokoliv jiného savce. To je možné, protože obě poloviny dolní čelisti nejsou vpředu srostlé jako u většiny savců. Místo toho jsou spojeny pružnou tkání, která jim umožňuje oddělit se a roztáhnout se, čímž se ústa rozšíří do otvoru dostatečně velkého na to, aby pohltil toto obrovské množství vody. Ale skutečná inovace spočívá v krku. Tyto ventrální záhyby, drážky, které vedou od brady velryby až k pupku, jsou strukturálním géniem. V podstatě se jedná o složenou tkáň, jako harmonika nebo papírový vějíř. Když velryba potřebuje roztáhnout krk, tyto záhyby se rozloží a tkáň mezi nimi se natáhne. Záhyby jsou vystuženy elastickými vlákny, která se mohou natáhnout na několika násobek své klidové délky a poté se vrátit do původní velikosti. To dává hrdlu jak flexibilitu pro masivní roztažení, tak strukturální integritu, aby se neroztrhlo pod tlakem způsobeným 40 tunami vody. A tady to začíná být opravdu působivé. Velryba tohle všechno musí dělat při pohybu vpřed, protože když se zastaví, když jen zůstane vizet ve vodě s plnou tlamou, potopí se. Tolik vody váží dost na to, aby překonalo přirozený vztlak velryby. Takže velryba plave dál, i když má plnou tlamu. Ocas se stále bije, dostatečně silný, aby velrybu poháněl vpřed, i když v podstatě táhne bazén s vodou. To vyžaduje svalovou sílu, která hraničí s absurdností. Jen ocasní svaly tvoří téměř třetinu celkové tělesné hmotnosti velryby a musí vyvinout dostatečný tah, aby překonali odpor rozšířeného hrdla. Pak přichází proces filtrování. Plátky kostic jsou uspořádány v řadách, stovky jich visí z horní čelisti jako zuby hřebenu. Nejsou však pevné. Jsou pružné a dokáží se ohýbat a napínat, když na ně působí tlak vody. Rozteč mezi těmito deskami je přesná, dostatečně široká, aby jimi voda rychle proudila, ale zároveň dostatečně úzká, aby zachytila krunýřovku. A třásně na každé desce tato vlákna podobná vlasům vytvářejí ještě jemnější filtr a zachycují krunýřovku, která by se mohla proklouznout mezi většími mezerami. Když velryba zavře tlamu a jazykem vytlačí vodu, tlak je obrovský. Protlačení 10 000 galonů, cirka 3600 litrů. Skrz tyto kostice za méně než minutu vyžaduje, aby jazyk fungoval jako píst v masivním čerpadle a generoval hydraulický tlak, který by rozdrtil většinu biologických tkání. Jazyk velryby je ale vystužen hustou pojivovou tkání a svalovými vlákny uspořádanými ve vrstvách, které tomuto tlaku odolávají bez roztržení. A musí to tak být, protože jazyk to během aktivního krmení dělá desítkykrát za hodinu. Celý tento systém, roztažitelný krk, ohebná čelist, filtr kosticových ocasů i silný jazyk, se vyvinul speciálně proto, aby umožnil modré velrybě využívat zdroj potravy, který žádné jiné velké zvíře nedokáže efektivně shromažďovat. Krylové existují v obrovských hejnech, miliardách jedinců shlukujících se v oblastech, kde oceánské proudy koncentrují živiny. Ale jednotlivě jsou nepatrní, příliš malí na to, aby se s nimi většina predátorů obtěžovala. Modrá velryba si i tak našla způsob, jak je lovit. Zvětšením do velikosti, kdy mohla přijmout obrovské objemy vody a filtrovat kryl ve velkém,
získala přístup k jednomu z nejhojnějších zdrojů potravy v oceánu. A právě tento zdroj potravy umožnil obrovskou velikost modré velryby. Protože dosažení takové velikosti vytváří biologické problémy, které nemají nic společného s krmením, ale souvisí se základní fyzikou. Zákon krychle a čtverce je základní omezení, které omezuje růst velkých zvířat. Tvrdí, že s rostoucí velikostí zvířete se jeho objem a hmotnost zvětšují rychleji než jeho povrch a síla kostry. Pokud zdvojnásobíte délku zvířete, zvětšíte jeho objem 8krát a jeho hmotnost 8krát. Plochu průřezu jeho kostí a svalů však zvětšíte pouze 4krát. To znamená, že větší zvířata jsou proporcionálně slabší než menší. Jejich kosti musí unést větší váhu v poměru k jejich síle. Jejich svaly musí pohybovat větší hmotou v poměru k jejich výkonu. Proto nemůžete jen tak zvětšit slona na velikost modré velryby a očekávat, že bude fungovat. Nohy by se pod tíhou zlomily. Srdce by nedokázalo pumpovat krev proti gravitaci. Kosti by se stlačily a zlomily. Všechno by selhalo. Suchozemští živočichové dosáhli této hranice přibližně velikosti největších dinosaurů. Odhady naznačují, že sauropodi jako Argentinosaurus, který mohl vážit 100 tun, se blížily maximální velikosti, které může suchozemský živočich dosáhnout, než se stane nevyhnutelné strukturální selhání. Ale modré velryby váží přes 200 tun. Dvojnásobek hmotnosti největších dinosaurů. Jak je to možné? Odpovědí je voda. Životem v prostředí, které poskytuje vztlak, modrá velryba eliminuje největší problém, kterému čelí velká suchozemská zvířata. Její kosti nemusí nést její plnou váhu. To dělá voda. Proto mají modré velryby kosti, které se na zvíře jejich velikosti zdají až směšně křehké. Kostra 30metrové modré velryby vypadá ve srovnání s kostrou slona křehčí. Má tenčí kosti a otevřenější, houbovitou vnitřní strukturu. Nemusí však být pevnější, protože tyto kosti neudrží 200 tun váhy proti gravitaci. Pouze poskytují strukturu a kotevní body pro svaly. Ale samotný vztlak neřeší všechny problémy, protože modrá velryba musí stále pohybovat svým masivním tělem vodou. A voda je 800krát hustší než vzduch, což vytváří odporové síly, které se s velikostí exponenciálně zvyšují. Řešením modré velryby je hydrodynamická dokonalost. Tělo má tvar slzy, nejširší asi v třetině cesty od hlavy, a poté se plynule zužuje k ocasu. Tento tvar minimalizuje turbulenci a snižuje odpor vzduchu efektivněji než téměř jakýkoliv jiný design. Kůže je hladká a pružná a při proudění vody se dokáže mírně vlnit. Tyto mikropohyby ve skutečnosti snižují odpor tím, že zabraňují tvorbě velkých turbulentních vírů, které by velrybu zpomalily. A ocas je mistrovským dílem biologického inženýrství. Je dokonale vodorovný, na rozdíl od rybího ocasu, který je svislý. Tato orientace dává velrybě efektivnější pohyb nahoru a dolů, což je důležité, protože velryby se musí pravidelně vynořovat na hladinu, aby mohly dýchat. Ocasní laloky mohou mít na šířku 7,6 metru, což poskytuje obrovskou plochu pro odpuzování vody. Svaly, které pohánějí tento ocas, patří k nejsilnějším biologickým motorům, jaké se kdy vyvinuly. Musí tomu tak být, protože pohyb 200 tun vodou, cestovní rychlostí, která je u modrých velryb kolem 19 km za hodinu, vyžaduje neustálé vynakládání obrovské síly. Ale tady je ta opravdu pozoruhodná část. Modré velryby dokáží sprintovat. Když potřebují, když je pronásledují kosatky nebo když soutěží s jinými velrybami, mohou dosáhnout rychlosti přes 48 km za hodinu. To je 200-tunové zvíře, které zrychluje na dálniční rychlost na otevřeném oceánu. Energie potřebná k tomu je ohromující. Velryba spaluje kalorie rychlostí, která by většinu zvířat vyčerpala během několika minut. Modré velryby však dokáží tyto sprinty vydržet po delší dobu, protože jejich kardiovaskulární systém pracuje v rozsahu, díky kterému normální fyziologie savců vypadá poněkud zvláštně. To 180-kilogramové srdce velryby nebije jen pomalu, když se potápí. Dramaticky se zrychlí, když velryba potřebuje energii.
Na hladině, po hlubokém ponoru, může srdeční frekvence vyskočit na 30 nebo dokonce 40 tepů za minutu, protože velryba doplňuje kyslík v krvi a svalech. Každý tep propumpuje 60 galonů krve. Za 1 minutu při zvýšené tepové frekvenci srdce velryby přečerpá přes 2000 galonů. To je téměř konstantní oběh celkového objemu krve velryby, který je u velkého jedince přibližně 1500 galonů. Tato rychlá cirkulace je nezbytná, protože modré velryby se potápějí do hloubky. Pravidelně sestupují do hloubky 300 metrů i více a loví krylata, která se v hloubce nacházejí. V těchto hloubkách je tlak drtivý, přesahuje 200 kg na čtvereční palec, což stačí k tomu, aby se plíce velryby stlačily na zlomek jejich povrchového objemu. Velryba se tedy během ponoru nemůže spoléhat na dýchání tak jako my. Místo toho ukládá kyslík na 2 místech, která většina savců nevyužívá tak efektivně. V krvi a svalech. Krev velryby modré má mnohem vyšší koncentraci hemoglobinu než lidská krev, což jí umožňuje přenášet více kyslíku na galon. A svaly jsou plné myoglobinu, proteinu, který ukládá kyslík přímo ve svalové tkáni, čímž se svaly samotné mění v zásobárny kyslíku. Když se modrá velryba potápí, nese si dostatek kyslíku, aby ve vodě zůstala 30 minut nebo i déle. Srdeční frekvence se zpomaluje, aby se kyslík šetřil. Průtok krve je omezen pouze na nezbytné orgány a velryba v podstatě vypne všechny funkce kromě mozku, srdce a ocasních svalů. Pak, když se vynoří, se všechno zase zrychlí. Srdeční frekvence prudce zrychlí. Průtok krve se zrychlí. Velryba se několikrát zhluboka nadechne a při každém nádechu propustí tisíce galonů vzduchu plícemi, které jsou tak velké, že by se v nich dalo zaparkovat auto. Toto je kardiovaskulární inženýrství v měřítku, které nikde jinde v přírodě neexistuje. A musí fungovat perfektně, protože selhání tohoto rozsahu je katastrofální. Modrá velryba vyplavena na pláž v Chile. Je mrtvá, ale její tělo je stále neporušené. Na písku leží 27 metrů dlouhá masa a tuku. Během 48 hodin začne velryba otékat. Plyny z rozkladu se hromadí uvnitř tělní dutiny, zachycené pod vrstvami tuku, které jsou tak silné a pevné, že plyn nemůže normálně unikat. Tlak se stupňuje. Tělo velryby se nafukuje jako groteskní balón, kůže se napíná čím dál tím víc. A pak, bez varování, velryba exploduje. Výbuch vymrští kusy tuku do výšky stovek metrů. Vnitřní orgány jsou vymrštěny s takovou silou, že by rozbily okna v okolních budovách. Zápach je tak intenzivní, že lidé vzdálení míly hlásí nevolnost. Celá pláž je pokrytá částmi velryb. Některé z nich váží stovky liber a všechny se rozkládají na slunci. To se stane, když zvíře této velikosti uhyne na souši. Totéž tělo, které funguje perfektně ve vodě, se na pláži stává biologickým nebezpečím, protože strukturální systémy, které fungují ve vztlakovém prostředí, katastrofálně selhávají pod plnou silou gravitace. Orgány, které jsou za života podepřeny okolní tkání a tlakem vody, se pod vlastní vahou hroutí. Tuk, který ve vodě poskytuje izolaci a ukládání energie, se na souši stává přítěží, zachycuje teplo a urychluje rozklad. Plyny, které by se normálně rozptýlily ve vodě, se hromadí v uzavřených prostorech a vytvářejí tlak, který tělo nedokáže zvládnout. To je základní problém s tím, že jste tak velký jako modrá velryba. Člověk se natolik specializuje na své prostředí, že nemůže existovat nikde jinde. Na souši je modrá velryba jen obrovskou hromadou tkáně, která se pod vlastní vahou rozpadá. Ve vodě je to nejúspěšnější evoluce velkých zvířat, jaká kdy byla vytvořena. Ale i ve vodě vytváří tato velikost problémy, které sahají nad rámec pouhého pohybu a dýchání. Protože zvíře této velikosti potřebuje palivo. Obrovské množství paliva. A jeho získání vyžaduje konzumaci množství potravy, které se zdá nemožné. Modrá velryba potřebuje během krmné sezóny sníst asi 4 tuny krylu denně. 4 tuny. To je 8000 liber drobných korýšů, z nichž každý váží zlomek unce, zkonzumovaných za jediný den.
Aby velryba získala tolik potravy, musí najít hejna krylů, která se vyskytují pouze v určitých částech oceánu v určitých obdobích roku. Modré velryby migrují tisíce kilometrů za těmito hejny a cestují z polárních oblastí krmení, kde je kryl hojný, do tropických hnízdišť, kde rodí mláďata. Tyto migrace patří k nejdelším ze všech savců. Některé modré velryby urazí tam a zpět přes 10 000 mil, překročí celé oceánské pánve a spalují tukové zásoby, aby si cestu uživili. A tady je ta klíčová část. Velryby se během migrace nekrmí. Intenzivně se živí během letních měsíců v polárních vodách, spotřebují co nejvíce a ukládají si ho jako tuk. Z těchto zásob pak žijí celé měsíce, zatímco cestují do oblastí rozmnožování, rodí mláďata a cestují zpět. Modrá velryba může během vrcholu krmení nahromadit vrstvy tuku o tloušťce přes 30 cm. Tento tuk může u dobře živeného jedince tvořit 35 až 40% celkové tělesné hmotnosti velryby. U největších velryb je to 80 tun uloženého tuku, což je dostatek energie na to, aby vydržela měsíce aktivity bez jídla. To ale vytváří křehkou rovnováhu. Pokud velryba během období krmení nenají dostatek potravy, pokud je populace krylu nízká nebo pokud onemocní či se zraní, nebude mít dostatek zásob k přežití migrace. Bude hladovět a nebude schopna se znovu dostat na místa krmení, než jí dojde energie. Proto je změna klimatu pro modré velryby tak nebezpečná. Populace krunýřovky závisí na specifických oceánských podmínkách, konkrétních teplotách a hladinách živin, které existují v polárních vodách. Když se tyto podmínky změní, když se oceán otepluje nebo okyseluje, populace krunýřovky může klesnout. A když se populace krylu vyčerpá, modré velryby hladoví. Ne okamžitě. Ne během jediné sezóny. Ale v průběhu let, jak se hromadí opakované cykly rozmnožování s nedostatkem potravy, populace klesá. To je zranitelnost toho, že jste největším zvířetem na světě. Potřebujete tolik potravy. A tato potrava je tak specifická, že jakékoliv narušení ekosystému může ohrozit vaše přežití. Modré velryby se nemohou jen tak přepnout na něco jiného. Jsou uvězněny na krylovce miliony let evoluce, která optimalizovala celé jejich tělo pro filtrování drobné kořisti z obrovských objemů vody. Ale za stabilních podmínek, kdy je krylovnice hojná a oceán funguje normálně, poskytuje tato velikost výhody, kterým se menší zvířata nemohou rovnat. Samice obrovské velryby rodí. Mládě se vynořuje ocasem napřed, což je bezpečnostní mechanismus, který zabraňuje utonutí během porodu. V okamžiku, kdy se mládě plně narodí, ho matka postrčí k hladině, aby se poprvé nadechlo. Tele měří 7 metrů, váží přes 2700 kg a je to jedno z nejrychleji rostoucích zvířat na Zemi. Během prvního roku svého života toto tele vypije přes 50 galonů mléka denně. Mléko samotné je neuvěřitelně bohaté, obsahuje téměř 50% tuku, ve srovnání se 4% v lidském mléce. Každý galon obsahuje tisíce kalorií, což je dost na to, aby tele přibralo 200 liber denně. Přečtěte si to znovu. 200 liber za den. Za jediný rok tele vyroste z 7 metrů na více než 15 metrů a přibere na váze 23 tun. To je růst v měřítku, které neexistuje nikde jinde v živočišné říši. Tento explozivní růst je možný díky velikosti matky. Pleryba modrá dokáže vyprodukovat stovky galonů mléka denně, aniž by to výrazně zatěžovalo její organismus. Její mohutné tělo uchovává dostatek energie a živin, aby mohla pohánět svůj vlastní metabolismus, migrovat tisíce kilometrů a přitom svému mláděti poskytnout vše, co potřebuje k tomu, aby během několika měsíců zdvojnásobilo svou velikost. Ale to také odhaluje cenu tak velkého těla. Matka musí konzumovat obrovské množství krylu, aby mohla produkovat mléko. Každému mláděti musí věnovat roky svého života a kojit ho 6 až 8 měsíců před odstavem. A rozmnožovat se může pouze každé 2 až 3 roky, protože její tělo potřebuje čas na obnovení energetických zásob, které vyčerpalo březost a kojení.
Tato pomalá rychlost reprodukce znamená, že populace velryb obrovských roste pomalu. I za ideálních podmínek, s dostatkem potravy a bez loveckého tlaku, trvá populaci velryb obrovských celá desetiletí, než se zotaví z významných ztrát. A skutečně utrpěli značné ztráty. Během 20. století komerční lov velryb zabil 100 000 modrých velryb. Lodě s výbušnými harpunami a tovární plavidla, která dokázala zpracovávat celé velryby na moři, je lovili tak efektivně, že se celosvětová populace propadla z možná 350 000 jedinců na méně než 10 000. Velryby byly zabíjeny pro svůj olej, který se získával z této masivní vrstvy tuku. Jediná modrá velryba dokázala vyprodukovat přes 100 barelů ropy, což z nich dělalo neuvěřitelně cenné. A lov dovedl k úrovni, která téměř způsobila vyhynutí. Lov velryb byl zakázán v roce 1966 a populace velryb obrovských se pomalu zotavuje. Současné odhady uvádějí, že celosvětově žije přibližně 25 000 jedinců. To je však stále jen zlomek historických čísel a obnova je kvůli této míře reprodukce pomalá. Každá samice může za svůj život porodit pouze omezený počet mláďat. Každé mládě trvá roky, než dosáhne dospělosti. Populace se nemůže jen tak rychle zotavit, jako to dokážou menší, rychleji se množící zvířata. To je cena za to, že jste největším zvířetem na světě. Vaše biologie je tak extrémní, tak specializovaná a tak náročná na zdroje, že se stáváte zranitelnými vůči jakémukoliv narušení. Nemůžete se rychle přizpůsobit. Nemůžete změnit zdroj potravy. Nemůžete se rozmnožovat dostatečně rychle, abyste se zotavili z katastrofických ztrát. Ale v oceánu, který funguje normálně, v prostředí se stabilní populací krylu a minimálním lidským zásahem, je modrá velryba v podstatě nezastavitelná. Nic neloví dospělé modré velryby úspěšně. Kosatky občas útočí na mláďata, ale dospělá modrá velryba je prostě příliš velká na to, aby ji bylo možné zabít. Ani koordinovaná skupina kosatek nedokáže způsobit dostatečné škody, aby skolila 200-tunové zvíře, které v ohrožení dokáže plavat rychlostí 30 mil za hodinu. Modrá velryba existuje v měřítku, kde překročila běžnou dynamiku predátora a kořisti. Nesoutěží s jinými zvířaty o potravu, protože žádné jiné zvíře nedokáže filtrovat krunýřovku tak efektivně. Nemá obavy z predátorů, protože nic není dostatečně velké ani silné, aby představovalo skutečnou hrozbu. Funguje sama o sobě v kategorii na absolutní horní hranici toho, čeho je biologie schopna dosáhnout. A tato hranice je reálná. Fyzika a biologie se spojují tak, že v podstatě znemožňují, aby jakékoliv zvíře dorostlo výrazně větší než modrá velryba. Největší jedinci, přesahující 30 metrů a vážící 90 tun, se již potýkají s kardiovaskulární zátěží, která se blíží kritické úrovni. Srdce pracuje téměř s maximální účinností. Svaly jsou na hranici svých možností. Potravní systém konzumuje kořist rychlostí, která je sotva udržitelná. Zvětšení by vyžadovalo proporcionálně více potravy, ale tlama velryby se může zvětšit jen do určité míry. Potřebovala by více kyslíku, ale krev a svaly ho dokážou uložit jen do určité míry. Vyžadovala by více energie z ocasu, ale svaly již patří k nejsilnějším možným biologickým tkáním. Proto žádné zvíře nikdy nebylo větší než modrá velryba. Ani největší dinosauři, ani obří prehistoričtí žraloci, ani starověcí mořští plazy. Modrá velryba představuje absolutní maximální velikost, které může zvíře dosáhnout, než základní zákony fyziky a biologie znemožní jeho další růst. Největší zvíře, které kdy žilo, není jen držitel rekordu. Je to rekord. Horní hranice. Konečná odpověď na to, jak velké zvíře může být. A skutečnost, že existuje, že se vyvinula tak, aby využívala specifický zdroj potravy ve specifickém prostředí, za použití biologických inovací, které každý systém posouvají do extrému, je jedním z nejpozoruhodnějších úspěchů v historii života na Zemi. 200tunové zvíře se srdcem o velikosti auta, které plave tisíce mil přes oceány,
filtruje 4 tuny krylu denně přes kostice. Potápí se do drtivých hloubek, kojí mláďata, která denně přibírají na váze 90 kg, žije přes 80 let a to vše s tělem, které by se na souši zhroutilo pod vlastní vahou, ale ve vodě funguje perfektně. Toto je modrá velryba, největší zvíře, které kdy žilo. Nejen největší teď, ale největší vůbec za více než 500 milionů let složitého života. A pochopení toho, jak se dostala takhle velká, co musela překonat a proč jí nikdy nic nepřekročilo, odhaluje něco hlubokého o limitech samotné biologie. Modrá velryba je důkazem toho, že život může dosáhnout velikostí, které sotva dokážeme pochopit. Je to ale také důkaz toho, že tyto velikosti mají své limity, hranice definované fyzikou a chemií, které ani evoluce nedokáže překonat. A modrá velryba s 200 tunami a délkou 100 stop stojí přímo na této hranici. Je absolutním maximem toho, čím se živá hmota může stát.